Ve Zlínském kraji jsem se narodil a prožil jsem zde většinu svého života. Proto mě není lhostejný jeho současný stav. A už vůbec mi není lhostejné, že jsou současné vedení kraje komunisté. Odpor ke komunistickému režimu jsem si zvolil vědomně a dobrovolně a nemám důvod v tom nepokračovat. Z tohoto důvodu jsem se rozhodl kandidovat do zastupitelstva kraje ve spolupráci s ODS. Nicméně, není to jen můj celoživotní boj proti komunistickým nepravostem a lžím, co mě přimělo kandidovat. Je to taky možnost podílet se na zlepšení života a kvality Zlína a celého Zlínského kraje. Prioritami jsou podle nás dostavba dálnice D49, díky čemuž dojde k převedení dopravy mimo Zlín a vám se tak uleví díky menšímu množství aut a kamionů. V oblasti veřejné dopravy se chceme zaměřit na modernizaci zlínského vlakového nádraží. Za největší prioritu však považujeme vyřešení situace kolem nemocnice Tomáše Bati, která je nejzadluženější ze všech krajských nemocnic v Česku. Tato nemocnice dodavatelům dluží neuvěřitelnou skoro 1 miliardu korun, což bude mít samozřejmě dřív nebo později vliv na kvalitu zdravotní péče. Navrhujeme především co nejdříve audit hospodaření nemocnice, rozklíčovat náklady a příjmy a nasadit krizový management, který by byl schopen a ochoten umět nemocnici řídit. Chápu vás všechny, kteří jste současnou politickou situací znechuceni a máte pocit, že nemáte koho volit. Nicméně pokládám za velmi důležité, abyste nezůstali doma a dostavili se ke krajským volbám. Nejít volbám by totiž znamenalo smířit se s tím, že u moci zůstanou zase komunisté. A to přece nechcete.